Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte. Tady je Johnny Priorino a já vás vítám u další epizody Pokémon Go s Prájou. Dámy a pánové, dneska máme takový special výlet, takovou docela zajímavou epizodu, tak doufám, že se vám úplně mega moc bude líbit. Co to je, to si necháme jako překvapení. No, vy se to dozvíte asi za 20 vteřin, ale my tam ještě teprve musíme dojet. Tak jo, krom toho, že si musíme udělat dvě evoluce přes nějaký evoluční item, tak máme ještě něco naplánovaného? No, nevím, něco vymyslíme, hlavně nějakýho Mewtwo musíme zarejdovat a snad chytneme konečně Spindu. To by mohl být quest na dnešek. Tak jo? No dámy a pánové, a máme tady rovnou ještě nějaké ty 7-kilometrové vajca. Konečně se nám vylíhnuli. No, no! Ne, dámy a pánové, mě se teďka vypla apka. Já jsem je tam měl uložené, protože oni mi vyskočili, měl jsem zavřenou jenom apku. A teďka tady nebudou, že? Ježíš kotky, tak to mě teďka naštvalo. No nevadím, tak se aspoň můžeme podívat, co máme nové recent Pokémony ze 2 7-kilometrových vajec. Jaj, tak to je pruser. No, tak mi ukáž recent. Nějaký druhý Tauros třeba? Tak recent. Dámy a pánové, Alolan Vulpix a Farfetch'd. Takže představte si, že za nám teďka líhne vajco. Boom, Farfetch 611. Nice, a Wonder a tak. S 15-kovým atakem, to je v pohodě. Farfetch se hodí. A krásný Vulpix Aloanský Wonder HP equals by attack. Tak to budou dobré IVčka, to si označím. No a když jsme u toho Vulpixe, tak bychom si mohli chytnout tady jednoho. Tak, hnedka ho naberem. Ať máme takového i makového, ledového i ohnivého. Tak jo, další Farfetch teda. Pohodka. No a jinak, dámy a pánové, od teďka, od tohohle měsíce, v podstatě jak vyšel Suicune, tak je i nový shiny, a to Krabby. Takže pokud uvidíte nějakého patně zbarveného kraba, tak samozřejmě je to shiny Krabby. No a co tady tenhle ten Vulpix 413? Certainly caught my attention. OK. Máro, nevíme náhodou, jaký je tady nest? Vypadá to na Digleta, no, ale byli tady předtím i tedy Ursové. Tak, když je to Diglet dnes, tak si chytneme jednoho Mudkipa. Co Mudkipe? 548. Nice, ale pojď. Fajné. A co ty Diglet? Diglet je malinký, že? No, není malinký. 359? Hej, to je asi největší Diglet, kterého jsem kdy viděl, what the fuck? Hej, nepřijde vám ten Diglet nějaký přehnaný? Všichni diglety z vajce byly vždycky 200. Co jsem našel tenhle 359? Co ty jsi za monstrum? Diglety, diglety, trio, trio, trio. Abo Vavrič, ani Wonder není, taky velikán. Fajne no, sorry, že ty vajca se mi vyplápka, ale neuděláš nic. No a dámy a pánové, už jsme tady. Yes, to jste nikdo nečekal, že? Já popravdě taky ne. No dámy a pánové, jdeme se tady podívat, co se tady teda děje, co tady mají šílenýho, jak to tady vypadá, no a snad se vám to bude líbit. Jo, a možná tady zrovna v cirkusu chytíme Spindu. Maybe. Takže prý cirkus, jo. To prý úplně, jak se ten cirkus jmenuje? Jo, tak to jo. No a dokonce prý byli finalisté Československo má talent, což je taky docela dobrý. Tak dámy a pánové, máme tady dokonce Growlity. Oh my god. A mají teda 3 mláďátka. Tady je zkusíme ještě trošku přiblížit. Dívejte se na ně na krasavce. No máte odpolední siestu, že? Jaj, tata nervózní. Taky frajeři. Kneticky si má to, takže vlastně... Jasně, chápu. To je neskutečný. Dívej, spokojená maminka, že? To je masakr. Hej, to je masakr. Čest. Tak to jsem teda v životě neviděl. Nádherní jsou. Frajery, s tou už je teda velký Arcanine. Tak toto je fakt masakr. Toto jsem v životě nečekal
že se mi poštěstí taková možnost. Ale... Co, chtěli byste domů? Kočičku malinkou? Mývalý? No, to krásný, no, cože? No, to si děláš prdel. To je crazy, ale to neskutečně. Tak to je mazec. Tak to je masakr. Co si děláš? Ne, ne kousá. Vlastně tam jsme hezky, no. Prej puberťák. Tak jeho přes rok, no. Tam odsel vodítko z ocelovýho lana. Tak jsem ho zrovna dneska jsem ho vyráběl, už jedno přetrh. Včera zrovna jedno toto? Přetrh. Jo, úplně na půl. Toto? Aha. Tak to je mazec. Zvířata režim, denní. Procházky, hraní, od rána do večera se spolu hrajete. Měníte jim každý den aktivitu, prolejzačky, bazény, stříkání hadicí, házení balónů. Já mám sice doma jenom ten problém je jistě, jako největší, tak na sebe mám ty kočky. Jo, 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 jo. Ale prostě ty kočky jsou jistě. No, ale ono je radši. A tady tiger, to je šlechta mezi absolutně šelmou. Máme tady poníky. A dokonce tady jsou i kozenky. Go-Goat, jestli si někdo pamatujete, v nějaké páté generace. A tady jsou úplně mini poníci. Jej! No, ale mají se tady krásně. Vy máte aj lamu? Ano. Tam zanikneme s nima, co? Alpaku by to chtělo. To je teďka vždycky nejpopulárnější na internetu. Čest, holky! Dokonce i takový mini haďátka tady mají. Hrozně malinký. Čest, frajere. Má večeři dobrou? Evidentně. A dámy a pánové, už se mi konečně podařilo vytočit ten úkol na toho spindu. Takže teďka si chytneme rovnou spindu. A je tady vrumplík. Hnedka si můžeme chytnout asi vrumplíka. No dámy a pánové, a to si děláte srandu. Teďka mi tady ten vrumplík fakt zmizel. Hej, on fakt zmizel. Normálně já furt ještě nemám silkuna. A mě teďka ten vrumpl pufnul. No tak, zkusíme restartovat apku. Třeba se tam zase objeví. To je šílený. Tak, pojď vrumplíku. A je tady ještě, jasné, že tu je. Tak, hnedka na tebe hodíme jeden ananas. Není sice moc velká, ale potřebujeme candy. Já teďka nevím, kdo mi chybí. Jestli ten silkun nebo kaskun, ale jedna z těch můr nám chybí. Tak co, půjdeš? Jedna, dva, já. A výborně, a je doma. Tak, chycen, výborně. 6 candy, no a furt jich mám jenom 24. No, musíme skánět další vrumply. Podívejte se na to, chytli jsme vrumplika a hnedka nám přišli pumy fandit. No, kam jdeš? No co je? Ty tam máš vlastně trenéra, že? Za náma. OK, masakr. Tak, to je ten klučina, který teďka byl ve výběhu. Se nám vyměňují tygři. Má siestu hezkou. Tak, nádhera. Ježišimara, tady máme třídenní. Tři třídenní. We'll be right back.
ženeš. Jej, taky fajný. Taky chill. Dámy a pánové, tady tenhle ten má prosím 3 měsíce. Takový úplně krásný miminko. A řekl bych, že je to asi největší kočka, kterou jste kdy kdo doma měl. No a ještě, že si našel kostičku. Taky mázlík 3měsíční krásný. Kdybych vám to někomu řekl, že něco takového tady budeme natáčet, tak mi to nikdo neuvěříte, protože já tomu doteďka sám nevěřím. No a dámy a pánové, musíme si toho Spindu přece chytnout, ne? Takže, Spindu, konečně tě máme. No nekecej, fakt je tady po asi 2 měsících. No a hnedka, nikdy to normálně nedělám, ale teďka musíme v AR modu. A takhle si myslím, že je to absolutně šílený. Akorát nám Spindu teďka někam utek. Tak, výborně. Pojď, půjdeš hnedka na fajna. Máme tady 2 takové bestie, obě 2 pěkně pruhovaný. No, potvoro. Teď se mám ty grafity. Tak, Spindu, pojď, výborně. Jedna, dva, traja. A máme ho tam, takže konečně. Nový zápis je tam, dámy a pánové, už nám teda toho nechybí moc. A všichni jste mi nabízeli, jak mi ho tradenete. No vidíte, konečně už ho mám sám. Tak jo, Spindu je doma, výborně. To všechno vlastně i to, že šel sám, tak je to plně jasné, co novýho. Mm-hmm. No, nový lidi, lidé, oni vás vůbec neregistrují, jsou úplně v pohodě. Jak velký, tak ty mláďata. Je fajn, že jsou zvyklí. To normálně, jako když je třeba vystresovaný to zvíře, se přikrčí ze zelené mu oči, uši dozadu, syčí, seká, jo? Jasně, to vůbec jasně, prepoznám, no. To nikdo nebyli, jo. O, to vypadá jako, že to má 3-4 měsíce. Ale i tak, jako, když jsem viděl ten dráp, jako no, to by tě stačilo, to, jako. Pak vás sekete, da šití, jo. No vidíš to. Vždycky je něco novýho. Noví lidi, novej prája, že? Aspoň mají nějaký nový zážitky. A o tom to snad je? Vyzkoušet si každý den něco novýho. A nejlíp něco, z čeho máte strach. Třeba jako teďka já. To je fakt nádherný. Roustá si tam ty činky, no, kostěny. Češi, Maria. Jsou, že? Předpokládám, že vy aj žonglujete a takové věci, že všechno?
no. Třeba. To já jsem žongloval třeba jako... Ale jo! Já jsem žongloval na základce s flowerstickama, jestli znáte, no, takže... Aspoň taky něco umím, jo, zažonglovat. Přidáte, jo? Jo, určitě. Až vás to pohltí. No. Diabolo a flowerstiky a všechny tady tyhle ty zpomínky. Jediné, co jsem se nikdy nenaučil, tak bylo žonglování s míčkama. To je nejlehčí. No prý je to nejlehčí, ale mě to vůbec nejde. Nejlehčí jsou kuželky. Kuželky? Absolutně. Že je malý. To je nádhera. To je fakt nádhera, takhle prostě. Ty hřici, jak si hrajou. Tak co, vole, jedem. Já chci kusu. Počkej. Co bych mohl udělat? Já jsem mohl tancovat. To jste viděli už? Hej, tak toto je mazec. Dámy a pánové, tak jestli chcete, tak se tady můžete přijít podívat. Hrajou středa, čtvrtek, pátek od 17.30. od 17:30. V sobotu hrajou od 11:00 a ve 3:00 a v neděli od 11:00. Takže dámy a pánové, oni už se teďka přesunuli na Dubinu, potom budou ještě v Hrabůvce, no já nechám nějaké informace ještě dole pod videem v popisku. Takže si myslím, že zážitek to bude teda mega dobrý. No dámy a pánové, máme tady rovnou Mewtwa, poslední 5 vteřin, 4, 3, 2, 1, takže, co by to byla za epizoda, kdyby tady chyběl Mewtwo? Jdeme na něho, ukaž se, zase pořádný, konečně, dobrý Mewtwo. Máš dobrého Mewtwo? Mám dobrého Mewtwo, ale ten Deoxys nebyl úplně moc dobrý, víš co, tak to beru, konečně dobrý použitelný jako Mon, protože ten chudák Deoxys je takový úplně mehehe. Tak čest, Andy? No. Kdo ti umřel? Gengar. Chudák. Vidíš to, jak Gengary vůbec nepoužíváme. Já jsem ani na jednoho mě to nevytáhl Gengara. A to bude možná tím, že nemám žádné z Dark útokama Gengary. Ale spalo mi to tam... Nepřeješ Dark útoky. Ghost útoky, tak ne Dark. Ale spalo už mi to na minulého Mewtwa, v minulé epizodě mě to spalo Gardevoiru. Protože měla Ghost a tak a ještě tam mám a má oba dva psychy, takže nevím proč. A už je to tady. A Mewtwo je dole. Tak, v pohodě. Gardevoira to dokonce zvládla. Zmiňovali jsme Mewtwo, je tady znova se Shadow Ballem. Úplně v pohodě to vyšlo. No ale Mewtwo, tak spadni už. Oh my god, tolik friendshipů. S tolika lidma. Hyper Potion, Revive, Stardust. A 10 000 zkušeností. A bude to kolik míčku? 14, 13, 10. Jenom 10? Demit? Jak si máš 13? Jsi nedával damage asi. No nedával jsem damage, no. Takže Hanis má hnedka halus, ten má kolik máš procent? 98 asi. Já, co já jdu s tím, tak on měl stovku nebo kudám o něco takového. No, samé dobré money a my máme jenom teda 2225. Jo. Třeba ho chytneme hnedka na první, že? Tak podívej, nesmíme se s tím ztrát. No, taky bychom to nemuseli házet úplně shaderem. Tak co na ten první pokus? Vůbec. Výborně, teďka padl aspoň na great. Quest se splnil, udělej 3 great throwy. Ale prostě nepůjde. No už mám jenom 4 míčky, tak počkejte, na to bych se měl soustředit. Pojď. No hezky zůstaň. Ne. Nebo taky mě. No a dámy a pánové, je to tady. Poslední jeden míček. Tak dobré, trefen je, na nice na poslední míček. Zaštěrchal si jednou? Dvakrát? Třikrát, je to tam, výborně, na poslední střelu. Je tam. Já už jsem si říkal, že by mi utekl Mewtwo při 201. epizodě. Psychokat a Ice Beam. A ukaž se, ten nebude ani Wonder, ne? Je Wonder, jasně. Výborně. Tak nice, tak máme Mewtwa a teďka jdeme na dalšího. No a dámy a pánové, máme tady dalšího Mewtwa. Hnedka už jsem to vzal tak uprostřed fightu, co se tady budeme zdržovat. Protože chceme 2275 100% IV. Hans teda měl 70, což je 98% IV, no ale tady tenhle ten už je dole. Takže druhý Mewtwo, easy peasy. Tak kolik budeš? Zase úplně malinký. Ježišimaria, předtím jsem měl 2225 a teďka mám 2227. Jako vážně? Ale no tak. A míčku mám 8 jenom? Tak to je mazec. A neříkej, že jsi chytil na první. No tak to fakt. Takže
2222, ne, 2227 na první míček, easy, za 5 candy, a jedno má Psychokat a Focus Blast, no, Wondre. Jako dobré, no, tak to byla rychlovka, přijdeš, chytíš, znáš to, nesmíš si s tím srát, ono to potom jde úplně krásně, i když máš jenom 8. Tak a teďka tady budeme mít ještě dneska, na uzávěrku za 32 minut 3. A tam už by mohla být ta stovečka, co? 5, 4, 3, 2, 1. Dámy a pánové, poslední minutu tady tohohle videa, dneska 3. Tak snad už bude víc než 2227, ale nemusel by být taky 2229. Protože to se mi smáli, že jestli každý raid pojedu po 2 CPčkách, tak mi to chvilku ještě bude trvat. No ale při nejhorším ještě uděláme jeden special trade. A tam bude 100% IV lucky, to je úplně jasný, že jo? To je úplně jasný. Nemusí být lucky. Jo, tak mohl by být jenom 100% IV, že? Stačí. No ale ten Agron jako nedává to. Co jsi říkal, že je lepší než Agron, Murkrow? Tak příště Murkrow vyberem. Ale jako je fakt, že tím Murkrowem můžou dávat, vzhledem tomu, že jsou dark, že jo? A však... Ale Murkrow stejně skape na jednu ránu od čehokoliv, tak to je jedno, jestli má Ice Beam nebo ne. Plamenome taky nepřežije. Víš co, si představ takovou malou ránu a to Mewtwo a si Plamenome tam úplně. Ale jo, pojď, 16 lidí ještě. Oh my god. No pojď, dej ten flamethrower. Overheat. A Shiny Krabby ho už někdo máte? Je od nového měsíce Krabby. Já uvidím doma, jaký tam na půl. Tak pojď ale už. Já mám Metagross 90. Poslední Agron. To bude stačit, že jo? Jo, Agron s Thundrahem, taky velmi dobré asi. Byl doma a nemám ještě na 90. Tak, no tak, pojď. On se mi líhne, to je pravda. A tolik candy určitě nemám, ale mám Metagross 90. Tak, výborně. Dobré. Už je dole, tak pojď. Tyran z 0 životama. No, řekni mi CPčka. Tak víte co? Dámy a pánové, já jsem tentokrát nešel o magické 2 CPčka jak předtím. Tentokrát jsem šel o magické 3 CPčka. Takže mám... 2203, ne? Já mám 2230, no. Oh my god, takže já jsem fakt šel o 2 CPčka a o 3 CPčka. To je jako... What? Proč? Takže great. Mewtwo je. Nechci zimu prostě. Hele, lidičky, mám poslední 20 sekund, než mi dojde paměť na kameře, takže teď se musí chytnout nebo nic, jo? No, tak nic. Šup, na great posledních 6 vteřin. No tak, pojď, 1, 2, traje, než mi chcípne kamera. Let's go! Ne, papalala. Ještě mám teda posledních 19 vteřin na kameře a poslední míček, jo? Tak, na excellent tam letěl a teďka pojď, prosím tě. Pojď, prosím tě, zdrhl. Takže papalala poslední minutu. Čist. Hanis mi říká, že tady máme nějakého Grimera. A prý je shiny. Kecáš, cípe. Není shiny. Tak nic, ale Grimera si chytneme, protože chceme samozřejmě všechny ty candy. Jinak, nová paměťovka samozřejmě zachránila. No a ještě teďka uděláme tradies, protože se těch nic moc minutů musíme zbavit. A držte palce. Výborně, Grimer chycen. Tak, máme nachystano? Výborně. A dokonce i quest kompletní, já jsem tak dobrý. Takže já ti posílám tu 225. 2275 je teda 100% IV. Tak jedem za 20 000 Stardustů. Oh my god, pojďte kluci, už je ti 2275. No s mojím štěstím to spadne jako na těch 2024. To bude těch 60% IV nebo kolik to může být. No to může být možná ještě méně, to může být not likely Mewtwo. Tak, ale zase by to byl unikát. Spadnul, o dost. Kolik to by spadnul? 1, 2, 3? No, tak se podívej tady. On 2073. Taky chcípak, not likely Mewtwo. Dneska se fakt daří. Not likely Mewtwo. Premiéra. No, premiéra, unikát. Je to takzvaný unikát. Tak, ještě si protočíme teda tady a... Dobré. No dámy a pánové, takže mějte se moc krásně, pište básně a já se s vámi uvidím zase v další epizodě Pokémon GO zprávu nebo Pokémon Fire Red. Ten přece musíme ještě dohrát, tak jo? Čau zatím.